Dobrý den, já jsem Petr Honzejk. A já jsem Danuše Nerudová. No a tohle je třetí díl podcastové série Boomer a Danuše. Já jsem ten boomer, Danuše je Danuše. No a povídáme si o tom, proč to mají ženy v české společnosti a veřejném prostoru stále komplikovanější, než by asi bylo zdrávo. Jak se to projevuje, co se s tím dá dělat, aby tomu tak nebylo. No a dnes tu s námi máme političku, a protože bereme jenom ty top ženy ze všech oborů, tak tady máme nejvýše postavenou političku v Česku, předsedkyni poslanecké sněmovny Markétu Pekarovou Adamovou. Dobrý den, Markéto. Dobrý den vám oběma i posluchačům. Já se vás na úvod zeptám, je politika hodně maskulinní prostředí? Narážím na to, že Mirek Topolánek, asi ten největší, jak se sám definoval, chlapák české politiky, říkal, že politika jako hokejová šatna, že se tam nadává, že to tam jako tak trošku jako v uvozovkách smrdí a že tam ženám vlastně nemůže být příjemně. Jak to je? Tak já myslím, že to takhle může být ve chvíli, kdy jsou v politice jenom muži, jako je zrovna on, ale oni v ní jsou i muži, kteří se takhle nevyjadřují, nechovají a kteří jsou jiného ražení. Takže neřekla bych, že to je možné definovat těmito slovy a určitě ne dnes, protože já myslím, že všichni víme a srovnání si umíme udělat, jaké premiéry jsme měli kdy a jak se který chová a jak který vystupuje i veřejně a ono se to, jak vystupuje veřejně, hodně podobá i tomu, jak vystupuje v tom zákulisí, ale je to maskulinnější prostředí, než by bylo zdrávo, protože vy jste říkal, že přesně jestli jsme dnes už tam, kde bychom mohli třeba být a já si myslím, že ne. Je vlastně s podivem, že stále toto téma tak hodně musíme řešit, že to vůbec je tématem. Kdyby to totiž bylo jinak, tak by to tím tématem ani moc nemuselo být. To je samotné ukazatelem, že tady máme před sebou ještě nějakou cestu. No, já než dám slovo Danuši Nerudové, protože ji určitě bude zajímat strašná spousta věcí od vás. Když jste narazila na toho bývalého premiéra Topolánka, říkáte, že teď už to tak není. Já si vzpomínám na jednu fotku z kampaně Koalice Spolu, kde sedíte u piva. Piva. Vy, Marian Jurečka a Petr Fiala. A ta fotka měla opravdu takovou tu pivní atmosféru, že to vypadalo, že jako kdybyste tam nebyla, tak za chvíli tam začnou padat vtipy o blondýnách. Co ta současná koalice, ti lidé, se kterými se scházíte na koaličních jednáních nebo třeba v partii, je to opravdu taková, řekněme, kdybych řekl gentlemanská sebranka, tak je to protimluv, ale je to prostě ryzí gentlemanství. Není tam fakt vůbec nic z toho mačismu? Zrovna v tomto složení je to opravdu gentlemanství. Já myslím, že nemůžete podezírat ani Petra Fialu, ani Mariana Jurečku, když mluvíme tady o mých nejbližších koaličních partnerech z koalice Spolu, z toho, že by nebyli gentlemani. To jestli někdo je gentleman v české politice, tak jsou to oba pánové. A myslím, že i z toho hlediska, jak to pojímáte, tak to vypadá politika, pivo, tam sedí jedna žena. Pijete pivo? Jo, velmi ráda. No. Velmi ráda. Však, ne, promiňte, já to skoro vypadá, jak kdyby si pan Honzej, který tady hraje toho boomera, myslel, že ženy nechodí do hospody na pivo. Přesně tak, to jsem ale ono to tak není. No já si to teda s dovolením opravdu myslím, protože v mým světě to vždycky, když mě bylo 20, tak to bylo tak, že si kluk dal pivo, proti němu se dělala holka a měla nějakou dvojku bílého, většinou nějakého strašně hnusného, nějaký perly moravice, chovního pohádu, pražský no pardon. Nebo něčeho tak. Omlouvám se, vy jste z Moravy. Ale no, ale tak jako tohle se teda cechovní pohár. Ne, tak já vás můžu ubezpečit, že ženy chodí taky do hospody na pivo, že to není ryze mužská záležitost. Tak. A dokonce mu ještě nerozumí, představte si to. Jo, a který máte nejradši? Já mám ráda IPA. Vy máte ráda IPU, fajn. No já spíš ale teďkon, no. No já jsem takový patriot, takže já mám prostě ráda pivovar Polička. No, protože, ten je dobrý. Protože máme blízkou chalupu a už jsem došla tak daleko, že kromě Plzně a Poličky nic nepiju jiného. Já jsem se vyděsil, že řeknete Starobrno. Ne, to neřeknu. Ne, Polička má dobrý pivo. Já jsem ze Svitav původem, takže kousek je Polička. Ve Svitavách pivovaru už dávno zavřeli, ale tam se naštěstí v Poličce drží a drží si tu dobrou kvalitu. Takže já si třeba myslím, že i celkem rozumím pivům a vím, která je dobrá. Která ne, představte si. Přesvědčili jsme vás, že ženy
chodí na pivo. Já mám taky spoustu kamarádek, který v pohodě chrupnou 8 piv a jsou na tom tak, takhle se to ta diskuze byla někde jinde, ta nebyla o množství, ale to byla o tom, že ženy chodí do hospody. Dobře, ale když jsme u toho množství a když jsme teda jako u alkoholu a mužů v politice, je v politice někdo, kdo se opravdu rád napije a pak se v důsledku toho chová jako mačo? Tak asi někoho takového najdeme, ale já myslím, že se budeme bavit být seriózně a nedrbat. No, to je přece samozřejmě důležitý, protože z toho reálního stavu vychází to, o čem se tady bavíme. No. No, ne, ale... tak já přejdu do té seriózní části. A mě by zajímalo, protože jsme tu minule měli Darinu Vymětalikovou a já jsem jí kladla otázku, jestli v tom, jak komentuje hokej, jestli vlastně se musela přizpůsobit tomu, že v tom publiku jsou z větší části muži a že je v mužské společnosti. Takže já mám vlastně stejnou otázku na vás. Jestli vlastně se musíte přizpůsobovat tomu, že ten kolektiv je ryze mužský, anebo jestli si zachováváte to krásné být ženou a těm mužským vzorům chování se nepřizpůsobujete. Já mám i změřeno z různých výzkumů, průzkumů, které měříme, všechny strany si určitě dělají i na své lídry, že mě lidé vnímají, že jsem málo ženská. Já často nad tím pak přemýšlím, co to jako znamená, že jako u mě není právě tolik vidět to ženství, jestli to je těmi krátkými vlasy, nebo jestli to je něčím dalším. A myslím si, že obecně se strašně těžko vlastně říká, kdo má jaké mít ty vlastnosti a škatulkuje, protože já se obecně vnímám tak, že jsem ráznější člověk, přímý a hodně jako v některých svých i vyjádřeních možná mě vnímají lidé jako tvrdou, ale zároveň, že to vychází hodně ze mě samotné a to ne zdaleka až po té, co jsem přišla do politiky, ale prostě takové jsou moje vlastnosti, obtváří se tak moje osobnost takto od mládí. A proto to tak těžko umím jako posoudit, ale zároveň si uvědomuji, že v politice musíte v mnoha věcech určitě taktizovat, být vlastně mít to rozmyšlené na víc kroků dopředu, ve vyjednáváních nepoužívat hysterii, ale argumenty a já třeba hysterická nikdy nebývám, ale jsem emotivní. To si myslím, že jako se mnou si pojí i kolegové a že když se naštvu, tak to skutečně jako projevím a nemám moc v těch jednáních zákulisních ten tendenci a ty věci tak jako různě zaobalovat a chodit kolem horké kaše. Radši je řeknu napřímo. A teď nevím, je to mužské nebo je to ženské? A je to vlastně žádoucí? Já si myslím, že to může být někdy výhodou a někdy nevýhodou. A zkrátka takhle na to nahlížím. A nesnažím se úplně změnit, protože si myslím, že ve finále to takové nepřirozené, taková ta nepřirozená snaha se někam napasovávat jinam je ku škodě, protože to je poznat a vlastně člověk by měl být spíš přirozený. No já jsem si teď říkal, mě to teda překvapilo, že z nějakých průzkumů vyplývá, že vás lidi nevnímají v tom ženském aspektu a říkám si, koho by teda vnímali v tom ženském aspektu. Danuše, vy jste takový průzkum měla, jak vás vnímají lidi? No já jsem v prezidentské kampani taky takový průzkum měla, tak mě vnímali primárně samozřejmě jako blondýnu, což bylo takový zrovna nešťastný ve spojení s paní prezidentkou Čaputovou. Já mám pocit, že tam je fakt asi ty krátké vlasy. Já když jsem si přehrávala to, jak velmi jednoduše se vlastně dělají zkratky a jak teda je velmi vlastně důležité, co i političky nosí na sobě, protože to velmi výrazně skutečně ovlivňuje voliče i voličky, tak si prostě myslím, že možná to teď, když o tom přemýšlím, tak já si myslím, že jsou to ty vlasy, protože u mě se celou dobu to odvíjelo od vizuální podoby s prezidentkou Čaputovou, byť já ji tam osobně jakoby nevidím, ale všechno se to vezlo kolem dlouhých blond vlasů. Já jsem je teda pořád zkracovala, teď už ji mám teda výrazně kratší, ale i tak to nepomohlo. No, k tomu zevnějšku a k tomu odění, on tak, kdyby politik jako přišel v teplákách, tak by to asi taky jako lidi nějak zhodnotili. Konec konců u Petra Pavla se taky hodnotil, že chodí ve flanelce a nejdřív jako to byl vlastně takový poloviční hejt a potom se vlastně z toho udělal trademark. Že jo? Takže zase jako za boomery tady musím říct, že jako není úplně pravda, že se nehodnotí mužský zevnějšek. Třeba jeden můj kolega, který je řekněme velmi zajímavě prostorově vyřešen, tak tomu chodí a je to super inteligentní člověk, tak mu chodí hejty a já se omlouvám vám i posluchat
posluchačům, převážně toho typu, že je tlustý prase. Jo, takže to se opravdu děje i chlapům, ale jako samozřejmě uznávám, že u žen a u političek speciálně to je úplně jiný level. A já to také považuji za problém tady, to, co zmiňujete. A vždycky, když o tom kdekoliv hovořím, tak zmiňuji právě to, že tomu body shamingu čelí nejenom ženy. Máme prostě poslance, kteří jsou třeba menšího zrůstu, tak ty si tomu také jako jsou vystaveni velmi a podobně. A já to považuji za něco, co prostě nepatří do slušné společnosti. A nepatří to jako nejen vůči politikům, nechci nás nic z toho vyčleňovat jenom, ale nemá se to dít nikomu, kdo je veřejně činný, ať už jsou to novináři, nebo jsou to herci, herečky, sportovci. Protože prostě hodnoťme se ne na základě toho, jak vypadáme, ale jak se chováme, co děláme, jaké máme názory. Já myslím, že to je to podstatné. Proč to podle vás míří hlavně na ženy? No je to takový společenský předpoklad nějaký, že my prostě... Stereotyp. Ano, stereotyp. Že my musíme za každou cenu prostě odpovídat některým představám, ale zase v tomhletom bych řekla, že se ta společnost vyvíjí už tím, že se o tom mluví, že to není tabu, že prostě se tomu nastavují nějaké hranice a mám pocit, že se to přece jenom trochu proměňuje, když to trvá pomaličku. A tady já tady osobně musím říct, že jsem byla velmi překvapená z toho, že toho se účastní nejen muži, ale velmi často se tady toho body shamingu účastní ženy a velmi často ta jejich hlášení se daleko tvrdší než od mužů, takže já vždycky říkám, že tak částečně si za to můžeme i my sami ženy. Je to tak, já jsem vlastně, my jsme o tom jednou mluvili s paní Danuší v mém podcastu, jestli můžu si udělat reklamu, tak je to čím podcast, i když je jenom nepravidelný. A tehdy mě vlastně to přivedlo na myšlenku více to prozkoumat a je to skutečně tak, že i mě třeba chodí do těch e-mailových schránek a do messengeru a tak dále víc takových to urážek od žen, než bych asi čekala. Než by možná lidé čekali. No k těm hejtům na sociálních sítích a vůbec k tomu se dostaneme, to je samozřejmě super důležitá záležitost, protože asi musí být ohromně těžký se s tím vyrovnat. Já teda osobně jako jsem splachovací, mám na sobě v teflonovou vrstvu o tloušce asi 17 pánví, ale... A na tom župan. No, pardon, no, župan už jsme vyřešili, tak... No, mimochodem, tenhle podcast se jednu chvíli měl jmenovat Boomer v županu. To prozradím na Danuši Nedudu, byl to jinam. Ale ještě k těm hejtům, jestli můžu. Já myslím, že už jsme si, jako společnost bychom si na to zvyknout neměli, ale na ta nejrůznější témata těch hejtů jsme si zvykli. Ale musím říct, že mě teď velmi vlastně zaskočil ten nový typ hejtu na političky, co nemají děti ve společnosti. To je něco nového, co tady v té společnosti nebylo. Mně to připadá vlastně extrémně neférové, že se toto téma otevřelo ve vztahu k ženám, protože já jsem nezaznamenala vůbec, že by se někdo pohoršoval a nebo vyptával mužů, jak to, že nemají děti a proč nemají děti a teda jestli jsou správnými muži, když nemají děti, protože od mužů se přece očekává, že budou otcové. A musím říct, že to je nový level, extrémně nefér a myslím si, že jako ženy bychom se proti tomu tady měli výrazně ohradit a měli bychom vždycky, když něco takového vznikne, upozorňovat na to, že tu stejnou otázku by měli dostávat muži, aby to bylo fér. No, tohle hodně míří na vás, že jo, Markéto? A na Jaru Černochovou. Ano, ano, my jsme jako v tomhletom směru bych řekla, to je další jako z těch stereotypů, který se hodí těm hejtrům a těm protivníkům vlastně na nás zdůraznit nebo jako zdůraznit nějaký faktor, který potom oni použijou v té míře toho stereotypu, protože je stále ve společnosti prostě určitá představa o roli žen a že mají opravdu mít děti, aby prostě jako byly plnohodnotně užitečné, nebo jak to mám říct. A v tomhletom směru opravdu je to podle mě trochu nový fenomén. Já si myslím, že já si snažím si vzpomenout, jestli se něčemu takovému věnovali u kohokoliv dříve. A je to jenom vůči ženám. Zaznamenala jsem, že by někdo řešil, kdo z mých kolegů nemá děti. A potom, když já jsem tady toto téma, protože nejprve mě vlastně osočil Tomio Okamura, já jsem se vymezila ne vůči jenom nebo kvůli sobě, ale kvůli ostatním ženám, které děti nemají, nemohou mít nebo nechtějí mít, a to je jejich věc, je to intimní záležitost, je to každého věc. A přišla mi velká vlna podpory, ale zároveň tím vnímám taky jako nastavení nějaké hranice, že on už by se to prostě asi
si dneska taky nedovolil díky tomu právě, že jsme se vůči tomu vymezili a že jsme to nenechali být. Ale já teda chci říct ještě jednu věc a tady do novinářských řad, co se děje mně. Stačilo, že jsem na několika fotografiích měla při podávání ruku s nějakým státníkem, státnicí, zůstala mi ruka jakoby na břiše a hned mi začali novináři psát dotazy, jestli jsem těhotná. A opravdu jako jo, úplně ze všech možných médií a novinářky ženy. A já jsem si říkala, to je vlastně zajímavé, že stačí takováhle drobnost. A v těch redakcích se šířil drb, že určitě jako jsem těhotná a začali to teda ověřovat někteří. A někteří byli aspoň trošku jako slušnější, že teda jako psali, že jim je to žinantní a že prostě musí se zeptat, protože to dostali za úkol a takovéhle výmluvy. A podle mě jako nemusíme plnit každý úkol 100% nikdo z nás, takže tohle to je trošku jako alibismus. Ale vlastně mě to hrozně tehdy zarazilo a uvědomila jsem si, že ano, nechávám tam tu ruku. Je to nějaká asi moje prostě nepřemýšlí nevědomky věc a přestala jsem to tak dělat. Normálně na základě toho, abych prostě nedostávala tady ty dotazy, které dobře, tak jako umím odpovědět a tak dále. Ale je to zbytečný, trošku mě to mrzí. To je takový stereotyp, protože kdyby já nevím, měl ruku na břiše Zeman, tak člověka zřejmě asi napadne, jako jestli mu je blbě z toho, že si dal bůček a 15 kg, že jo? A nebo meruňkový buchty na to. Ale jeho se nikdo nezeptá určitě. No jasně, no, ale to je právě ono, že jo? Protože to je ta stereotypizace, která, když to řeknu hodně prostořece, dělá jako z ženy v vlastně chodící dělohu. Zatímco chlap je ten rozsévač, což vidíme v politice na Slovensku, kde máme jednoho politika, který má 11 dětí a protože je má rád, tak mu jim pořídil 11 maminek. Že? 13, no. Nebo 13, pardon. Tak já už nestíhám ani počítat. Ale vytažení tady toho tématu mateřství v době, kdy mladá generace trpí klimatickou úzkostí a z 20 žen 8 reálně přemýšlí o tom, že nebude mít děti, protože mají pocit, že by je prostě přivedli do špatného světa, že by tím dál zatížili planetu. To je pro mě vlastně jakoby nepochopitelné, protože je vlastně vidět velký generační odstup, protože ta mladá generace by toto téma vlastně nikdy neřešila. No, mě úplně, ale teda musím říct za boomery, že mě tohle připadá úplně bláznivé. Já musím říct, že já jsem vlastně toto vždycky slyšela z doslechu. Nikdy jsem o tom neslyšela mladou generaci mluvit nahlas, ale byla jsem na jednom book clubu, kde byla mladá generace, bavili jsme se o nějaké knížce, nakonec přišla řeč na děti a já jsem odtam skutečně odcházela, já nechci říct, že šokovaná, ale nesmírně mě vlastně tížilo to, že skutečně jich tam bylo asi 10 a minimálně 4 z nich hovořili o tom, že prostě jim je 30 a pořád uvažují, jestli by měli mít děti a asi je mít nebudou, protože ten svět není jako přívětivý místem, do kterého můžou přivést děti. A já jsem pochopila, že pro ně to je nesmírně, ta úzkost je fakt zásadní jako životní téma, které ta generace řeší, že to není něco, co si tady někdo vymyslel a koluje to někde ve veřejném prostoru, ale že oni skutečně bytostně tyto existenční otázky řeší a tak se k ním staví a ne každá žena chce v té generaci prostě být matkou. Já to taky chápu, já si myslím, že to řeší, ale jako dnešní generace mnohem spíš než všechny ty předchozí. A já chápu, kam pan Honzej mířil, když říkal, že je to pro něj jako možná těžko pochopitelné, nechci teď vám dávat jiná slova, než jste použil, ale vlastně si umím představit, že i ty generace, které prostě procházely válečnými konflikty a podobně, tak jako tady tuto otázku si kladly, jestli jako přivádět děti zrovna do takového nestabilního, nejistého světa. A určitě si nemyslím, že to je nový fenomén, protože ten je daný jenom tím tématem jiným, než třeba bývaly ty okolnosti předchozí. A zase je to trochu z hlediska našeho míry blahobytu, našeho zabezpečení, které ten stát jako poskytuje, pak vnímané možná tu starší generaci jako trochu rozmařilé, protože si uvědomuje, že oni zdaleka neměli ty podmínky takové, i když se na spoustu těch věcí dneska nahlížíme, jakože byli jistější, ono to tak nemuselo vůbec být. No, to je generační záležitost zpátky k politice, žena v politice, vztah mužů a žen v politice. Když jsme tady se s Danuší Nerudovou bavili poprvé, tak vy jste říkala, že v televizní debatě, vlastně v té poslední, před prvním kolem prezidentských voleb, vám dal Petr Pavel a Andrej Babiš kytku.
A že to potom spousta lidí, a i vyzpětně, vyhodnotila potom jako vlastně takové jako poštouchnutí, že tím vlastně říkají, no my chlapi, tady dáme ty ženský kytku, tím my vlastně tak trošku jako vyřadíme, tím jsme s ní hotoví a teď si to tady rozdáme my. Že tam byl trošku takový jako chtěný despekt nebo prostě něco na tenhle ten způsob. Pociťujete taky něco takového? Já jenom řeknu, jak to bylo. Já jsem to v tom okamžiku vůbec tak jakoby nevnímala. Mě vlastně zpětně strašně překvapilo, že některé ženy jako vlastně psaly o tom, že to udělali na schvál, aby tu ženu jakoby snížili a ponížili na úroveň ženy, nikoli v kandidátky na prezidentku. Já jsem v té chvíli o tom tak neuvažovala, ale překvapilo mě, že to mohlo na někoho tímto způsobem působit. Hmm. To by mě to taky docela překvapuje, protože já teda dostávám samozřejmě od různých ať už protějšků nebo partnerů politických květiny hodně často a mě to spíše někdy, nebo kamkoliv přijedu do jakéhokoliv města, kraje, a tak od rána do večera, kde mám jednotlivá jednání, schůzky, tak dost často dostanu květiny a já už pak dávám dopředu vědět skrze svůj tým, že mi je líto, pak mě tak v tom kufru toho auta stejně uvadnou, takže je pak rozdávám různě, když třeba tam přespávám v hotelu na recepci a podobně. A vlastně nevím spíš, co s nimi. Je to pro mě jako nepraktická záležitost. Ale nepřemýšlím nad tím tady v této úrovni, protože já to beru jako takové jako milé gesto, takové gentlemanství, které zůstává a vlastně ty květiny dostávají ženy na všech vysokých úrovních, včetně těch prezidentek a tak to nějak nevím. Já jsem spíš na mysli to, jestli se někdy setkáváte, protože vždycky jako odhadujete partnera, se kterým mluvíte, nebo protivníka, s nějakým takovým jako a priorním podceněním. Já vám řeknu jinou, a zase to souvisí s tím mateřstvím, to se jenom vrátím, ale je to náhoda trochu. Já vám řeknu jednu takovou taktiku, kterou si politici občas dělají, aby se vykolejili, když společně mají nějaký diskuzní pořad, což já třeba vůbec nedělám, ale ne všichni si to umí odpustit. Mně se stalo kdysi, už je to taky další čas, a byl to pan Faltýnek, řeknu to teda, kdo to byl. Tak v Otázkách Václava Moravce jsme spolu byli a on ještě předtím, než jsme do toho studia šli, tak on tak se mě poměřil, když jsem přicházela, říká, vy jste zhuplá, vy jste hrozně taková jako pohuplá. A teď začal tak jako žoviálně pak jako zasadil tu jako cílenou ránu, která byla právě na to téma, a vy vlastně máte děti nebo nemáte děti, ale to musel vědět, to nebylo jako něco, co by jako nebyla otázka, to prostě musel vědět a věděl, proč to říká. Myslel si, že mě tím trochu jako zraní a vykolejí a skrze tady tohleto vlastně získá tu výhodu potom v té debatě, že nebudu třeba tak, nevím, se soustředit na to téma, které probíráme, prostě, že to zabere. Samozřejmě, že to mě v tu chvíli mě teda tím naštval, překvapil, ale nenechávala jsem se vyvést míry, ale chci jenom říct, že vlastně takovéhle taktiky se používají, ale nevnímám je skrze třeba takovou věc, jako je ta kytka, ale když teď tady o tom mluvíme, ono to je potom opravdu ve chvíli, kdy je kandidátku jediná žena, tak se vlastně nedivím, že to takto ty ženy mohou pojímat některé, protože prostě je to zdůraznění toho slabšího pohlaví v uvozovkách, jakoby v tom stereotypním vnímání teda slabšího pohlaví samozřejmě. Co musí mít žena vlastně, aby v tomhle prostředí pod takovýmhle tlakem, tady jsme si vysvětlili slovo mikroagrese, župán a účetní a tak podobně, co musí mít, aby řekněme přežila jednak v psychickém zdraví a vydobila si respekt? Já myslím, že to samé, co muži v mnoha ohledech, že je to otázka nějaké odolnosti a psychického nastavení. Vnímám, a já jsem prošla komunální politikou, než jsem šla do té parlamentní, a vnímám, že prostě vlastně politický tlak je všude, i na té nižší úrovni. Že to není tak, že si myslíme, že jenom na hoře hodně, hodně fouká, i když samozřejmě tam fouká mnohem víc, ale i v té nižší úrovni už vás to zoceluje a vlastně vám to dává určitou výbavu, nebo pokud se chcete takto vybavit, některým těm věcem umět odolat. Třeba když jsme se dotkli trochu těch veřejných odsudků a hejtů a podobně, tak samozřejmě s nárůstem sociálních sítí se
ta možnost vyjádřit svůj názor dostala všeobecně ke každému a prostě je naprosto rozšířená. A je potřeba k tomu umět jenom správně podle mě přistoupit. Nemyslím si, že je potřeba tomu podléhat a je dobré mít vůči tomu odstup. Já vím, že když pak přijedu do těch regionů a bavím se s těmi lidmi nedávno v Olomouci, v Ostravě, ve Zlínském kraji, tak že v tváří tvář si mnohé ty věci, co napíšou na sítě, nedovolí. A i když se mnou nesouhlasí a bavíme se o ty věci, tak jsme schopni té kultivované diskuze. Takže nestrácím určitý optimismus a naději, že se z té společnosti nevytrácí. Ale zase na druhou stranu to cítím sama, že za těch 13 let, co jsem v politice, tak se ta diskuze výrazně proměňuje v takovou hrubší, nenávistnější podobu a bohužel i v tom neveřejném prostoru, tady pardon, v tom veřejném prostoru myšleno, v tom fyzickém veřejném prostoru už si někdy ty lidé třeba svými gesty, kterým jako doprovodí to, že mě potkají, dovolí, jako třeba před pár dny se mi stalo, že mě někdo jakoby fiktivně střílel, jo? Takhle jako vám mi ukázal, jako, že mě odstřelí, a byla to žena. A bylo to zajímavé, seděli na obědě s rodinkou, normálně s dvěma dětmi. Já jsem to neviděla, a manžel šel za mnou a říkal, to snad není možný, ona fakt na tebe takhle jako střílí. Tak to třeba si myslím, že je jako věc, která se také dělá. Já si pamatuju, když jsem kdysi dávno s Mirkem Kalouskem někdy šla na oběd, tam byl ještě ve funkci ministra a jak tam na něj prostě hrozili pěstí někteří. Takže ono to není tak, že by to nikdy nebylo. No tak on taky Kalousek občas někomu ten štulec dal fyzicky. Že? Já jenom chci říct, že se to děje mužům, že se to děje ženám, že se to dělo a dít asi bude. Ale na druhou stranu si nemyslím, že to je věc, která je správná, ale je potřeba se na to připravit, že se vám může stát. Co obzvlášť hnusného jste si o sobě přečetla na sociálních sítích? Já to nebudem říkat. To se nedá replikovat. Ne, ale je to hodně? Je, jasně, ale já to nečtu. Vy to nečtete? Teď už vůbec. No tak nemůžete říct, co tam je, když to teď nečtete. Už, ne, víte, jak to mám systém takový na to vytvořený? Já nemám šanci přečíst všechno, co se jako na mých sociálních sítích odehrává, protože to prostě bych nedělala nic jiného. Těch komentářů jsou stovky za hodinu nebo tisíce denně celkově. Takže to nejde. Ale zároveň ti, kteří se mi o sociální sítě starají, tak vlastně mi pak, když tam je výhruška vysloveně, tak je dají vědět a my řešíme s policií. Takže jako to jsem si přečetla samozřejmě potom, protože to jsou věci, jako že bych měla vyset i s celou rodinou, že by mě mělo znásilnit migranti a nevím, co všechno, ať zdechnu a podobné věci. A to je prostě na denním pořádku trochu, až bych řekla. Bohužel. No a to já tady musím teda sklonit poklonu, že máte ten aparát a čas a sílu skutečně velmi důsledně tady tyto věci řešit s policií, protože to je jedna z věcí, které si myslím, že bychom ve společnosti měli bojovat, a to, že ta odpovědnost, i když někdo sedí za klávesnicí a za monitorem pořád za to, co napíše, tam je, jen prostě nejsme důslední. Takže jsem ráda, že vy i Olga Richterová tady toto děláte a že tak trošku vyučujete a nastavujete laťku tomu, že ta odpovědnost je i za klávesnici a monitorem. Je to tak a podle mě je důležité teďka třeba případ paní prezidentky Čaputové, když to uchopí vlastně politický soupeř jako svoji taktiku, tak také to má mít nějakou míru. A určitě se jako i na, my tady vzájemně nechválíme, ale nemá to být v situaci, nebo nemá to jít do takové situace, že se používají totální lži, prostě osočení, které jsou nepravdivé a vybuzuje se vlastně ta agresivita vůči někomu. No, to je to hlavně proti prezidentce Čaputové, je to vysloveně sprostý, to, co se odehrává na demonstracích nebo na mítincích Roberta Fica a Smeru, a on to v málem rozleskává, on tomu jenom nepřihlíží. Že? Já si někdy říkám, že jak jsem byl hrozně dlouho nešťastný z toho, že se rozpadlo Československo, takže když opravdu vidím, kam se Slovensko, myslím celkově, i když tam pochopitelně je jako spousta lidí, kteří mají liberální smýšlení, kteří jsou otevření, kteří prostě neuvažují takovým tím tupým nacionálním konzervativním mozkem, takže tam ta atmosféra prostě začíná být taková dle, no. Což se asi teda projevuje i na pozici žen ve veřejném životě. No, já musím říct, že jsem před 14 dny byla ve slovenské televizi a jsem překvapená, že byť ta atmosféra je tam taková, jaká je, tak si myslím, že v oblasti veřejné diskuze o rovných příležitostech a o tom, že máme stejně i Slovensko, a to jsou v tom dál nějaký problém s počtem
vlivem žen ve veřejném prostoru a v politice, tak ta je tam dál. Tam jsou v hlavním vysílacím čase v pátek pořady, které se ryze věnují tady těmto otázkám. Dokonce je na Slovensku diskuze o tom, že politické strany by měly dostávat finanční příspěvky za to, že mají ženy na kandidátkách. Dovedete si představit, že takováto diskuze by se vedla u nás? No já si to živě představit dovedu a dovedu si představit, jak by to ta nacionálně konzervativní scéna zarámovala. Ano, jak by to využila ve svém To by prospěch. Byl zase ten NGOismus a to by byl ten genderismus a už by tam do toho jako plácali Istanbulskou úmluvu a já nevím co všechno a hroutil by se svět. Ale to je právě to, jestli máme a priori podléhat tomu, že čekáme takovouto reakci, anebo jestli máme být prostě asertivnější a odvážnější. Já to také kolikrát řeším, protože já nikdy nebyla zastánkyně kvót, to říkám na rovinu, ale čím víc jsem v politice, tak tím větší jsem feministka. Nedávno jsem to právě řekla kolegyni Bartošové tady z vašeho nakladatelského domu. A ve své podstatě se opravdu přesvědčuji na vlastní kůži, jak někdy jsou ty věci složité komunikovat, protože tady i spousta žen političek pak zase naopak řekne, že já nechci, aby jako jsem byla vnímána jako feministka, já jsem ráda, když mi zaplatí muž kávu a pozve mě na kávu nebo něco takového. Jo, to je prostě strašná degradace toho tématu a vůbec těch rovných příležitostí a rovných práv, která my požíváme ve větší míře než drtivá většina žen jinde ve světě, takže určitě u nás ten problém máme jinde, ale pořád máme co zlepšovat. A já třeba teď v rámci debaty, která není součástí konsolidačního balíčku, taky můžu říct, tak v rámci debaty ohledně rodičovského příspěvku řešíme, jestli zvýšit jenom, anebo i snížit dobu pobírání. A já jsem zastánce z toho, že prostě dlouhá rodičovská ve finále tím, že nám škodí. I když si to teda mnohdy třeba takto nemyslí ani oni sami. Ale prostě dlouho vyloučit se nadlouho z pracovního trhu ze své kariéry, aniž by třeba zůstali aspoň na nějaký malý částečný úvazek. A navíc ještě třeba při více dětech, jim vytváří neskutečně mnoho problémů do budoucna. A bohužel i nejenom jim, ale všem celé společnosti. Mají nižší platy kvůli tomu, nebo mzdy, mají nižší důchody kvůli tomu. A tohle to jsou třeba témata, která bychom měli umět zvedat. A kdo jiný než my ženy? No, vy jste teď narazila na to, že čím díl jste politice, tak tím víc jste feministka. Mně to připadá jako, jestli to je nějaká jako kvantitativ, že čím víc feministka. Ne, dobře. Jak se to dá změřit? Jo, no, jasně, máte pravdu. No, ale mě tam na tom zajímá, je topka ještě konzervativní strana? Protože konzervatismus a feminismus to nesnad, když by to byly přímo protimluvy, ale příliš to nejde dohromady. A když si vzpomenu na vašeho otce zakladatele Karla Schwarzenberga, tak ten měl k ženám přibližně takový vztah, že když si pořídil mladou milenku, tak ji říkal ramlice. Já myslím, jestli někdo byl jako opravdu liberálně smýšlející ze zakladatelů, tak to samozřejmě byl Karel Schwarzenberg. I ne ve všem. Já jsem liberální ve svých postojích směrem právě jak nejenom k ekonomice, ale k společnosti. Myslím si, že bychom neměli zasahovat lidem příliš do jejich soukromých vztahů. To si myslím, že je vlastně jako ten hlavní rámec toho, jak se to dá vymezit. A ve svém soukromí jsem konzervativní naopak, takže jako to je trošku věc, kterou může mít někdo takhle s ní rozpor, ale podle mě bychom měli třeba v otázce manželství pro všechny se konečně už posunout dál, protože ta debata je tady u nás zase zatížena celou řadou takových jako fám, mýtů, nepravd a zase je to jenom o vztazích lidí a do těch nám moc není, to je jejich záležitost. Tam neměli bychom je vlastně komplikovat. A tak Topka je v některých svých věcech velmi konzervativní, třeba přístup k životnímu prostředí mnozí považují za, nebo otázku životního prostředí a jeho ochrany považují za levicovou záležitost, my to považujeme za jednoznačně konzervativní, protože tím uchováváme tu planetu i pro další generace ve stavu použitelném a vlastně to je konzervativní přístup, to je záležitost asi úhlu pohledu na to. A naopak v případě těchto osobních otázek máme naprostou volnost svého rozhodování, takže hlasování pak následně v těch orgánech, takže které o tom rozhodují. Takže já už dám slovo, já se ještě jednou zeptám. Existuje konzervativní feminismus? Já tak.
Já nejsem úplně ani politolog, ani sociolog, tak nechci úplně se pouštět do nějakých takovýchto definic. To bych nechala povolanějším. No já jenom jsem se chtěla zeptat, když se tady stáváte, čím víš jste, stáváte feministkou, tak jestli zavádíte nějaký jako program, aby do strany třeba přicházely ženy, aby měly snahu růst v té straně, aby se nebály a aby občas jako vystrčili hlavou z toho průměru z té šedé zóny? Já se snažím podporovat u nás ve straně ženy. Je to poměrně těžké, protože opravdu i ve té členské základně jich je výrazně méně než mužů. A je vlastně... Jak moc výrazně? No tak jedna čtvrtina zhruba. Hmm. A je to podobné, jako je s poslankyní v celé sněmovně. Hmm. A vlastně ve vedení strany, v tom nejužším vedení předsednictvu, jsem jediná žena. Tak sice už jsem druhé období předsedkyní strany, ale pořád se mi nedaří úplně vlastně i ty ženy samotné někdy přesvědčit k tomu, že opravdu nejenom na to mají, ale zkrátka stojí to za to. Oni se obávají a vidím to už i u té mladší generace, protože máme svoji mládežnickou organizaci Top Team a i tam je méně žen než mužů a vodost. A když se tam bavíme, tam byste čekali právě ty hodně liberálně naladěné, tak i když tam se bavíme, tak zdaleka to nemají všichni takto hozené a mají někteří docela poměrně jako velké obavy z toho do té politiky vstoupit. Takže, že bych měla nějakou akademii, že nebo něco takového, o tom jsem sice uvažovala, ale ve finále jsem to ještě nebyla schopná úplně zrealizovat. Ale co dělá vám, a to si myslím, že je zase možná inspirativní, kdykoliv jedu do jakéhokoliv kraje na taková různá setkání s podnikateli a dalšími, tak se cíleně zaměřuji na ženy. Mám vždycky v každém tom městě nějaké setkání s hned jako několika, někdy více než desítkou žen z různých oblastí, většinou tedy podnikatelkami, ale třeba zástupkyněmi neziskového sektoru, univerzit a podobně. A snažím se, aby cítili to prostředí jako friendly, že přece jenom se více bavíme pak o tématech, která jsou pro ně důležitá, neurčuje, nedominuje té debatě žádný muž, protože není přítomen. A tím pádem se dozvídám, co oni by rádi, aby politika pro ně řešila, nebo aby my politici pro ně řešili. A ono se to samozřejmě v mnohem kryje s tím, co trápí i muže podnikatele a podobně. Ale vidím tam velký důraz na kvalitu vzdělávání. To je téma, které oni opravdu velmi řeší. Samozřejmě nejen z pohledu svých vlastních dětí, ale právě třeba z pohledu svého biznesu. A také vidím úplně jiný důraz na právě slaďování, které já považuji za velké téma a dlouho let se tomu věnuji, mnoho let se tomu věnuji. No, já chápu, že to, co teď řeknu, pro vás bude hodně nepříjemný, ale nedá se nic dělat. Muži, ženy, politika, chlap, který asi z politiků udělal ženám jako to úplně nejhorší, ten je z vaší strany, Dominik Feri. Vy jste s ním seděla v poslanecký kanceláři, že? Ano, chvíli, no. Ano. A tušila jste něco takového? Ne, takové chování, ze kterého je obviňován, tak z toho jsem opravdu nikdy, ne, že netušila, nebyla jsem to ani svědkem, ani jsem nic takového netušila, neřekla bych, že je něčeho takového schopen. No a co jste si říkala, když potom některý politici jako z vaší strany, jakož to konzervativní, zase narážím na Karla Schwarzenberga, který když to začalo vyplouvat na povrch, který ještě to nebylo v ty trestně právní rovině, tak začal říkat, že to je víceméně normální, že prostě jako chlapi jako musí balit ty ženský a že by to jako nebyli chlapi a tak dále. Tak samozřejmě jsem okamžitě žábila telefon a volala jim, co to má znamenat. To je opravdu jako byla přirozená reakce. A jako i s Karlem Schwarzenbergem, Tomášem Černínem jsme se to hodně jako vyříkávali, protože já vnímám tam ten generační trošku, tu generační optiku. To není možná ani tolik dané pohlavím jako tou generací, protože já se setkávám tedy i s ženami, které ho obhajují, jakože tohle je vlastně v pohodě. A dokonce se setkávám i s tím, že mnozí říkají, že jako vůbec neměl odstupovat. Tak jako pro mě to byly nejtěžší dva týdny v politice, co jsem zažila tady tuto kauzu. Když vyšla, protože vlastně
Já jsem v jednu chvíli byla proti mnoha lidem v tom smyslu v stranickém, kteří říkali, ne, nemůžeme to takhle řešit. A já jsem opravdu všechny jednoznačně jsem to utla, říkala, ne, tohle je prostě rázné řešení, jediné možné. Okamžitě musí odejít a zdát se všech funkcí, protože to prostě nevidím jako přijatelné a čekat na rozsudek a vlastně to vyšetřování, to je něco, co prostě nelze připustit. Já se samozřejmě zpětně dívám do toho, jestli se mohla nějaké, jak říkáte, sám sdíleli jsme kancelář, ale ono to je tak vyznívá, že snad spolu pak ti lidé jsou denodenně a jako vidí se hodně často, ono to tak úplně také není, ale jestli se mohla něco vědět, no nevím o tom, určitě byl takový, jak to říct, no, měl takový lehkovážnější přístup k vztahům, to určitě jo, ale zase to není trestné a nepovažuji, jako takový vztah k vztahům má nejenom určitě on. Řekl vám Dominik Feri, sorry, byl jsem opravdu debil a tu stranu jsem hrozně poškodil? Takhle, tyhle to slovy, že by to bylo o poškození strany, ne, ale sorry určitě řekl, nebo respektive omluvil se, určitě to jo. A já si myslím, že je to poučení obecně pro tu politickou scénu, že tady je potřeba k jakémukoliv problému, a teď se vůbec nemusíme bavit o podezření, o znásilnění, ale i o jiných, že prostě je potřeba vyvozovat ty důsledky, že ta politická prezumpce viny tady prostě u politiků je a u politiků má platit trošku přísnější pohled na to, jak se mají chovat. No, já si myslím, že to byl velký zásah pro mladou generaci, protože já na to samozřejmě nějaký názor jako Danuše Nerudová mám, ale mám taky doma 17letého syna, tehdy mu 17 nebylo a pro něho Dominik Feri byl vlastně ikona, pro tu jeho generaci to byla ikona. A my jsme o tom doma vedli diskuze a jim vlastně velmi dlouho vůbec jako trvalo připustit, že by se něco takového mohlo stát. Oni vlastně vůbec nepřipouštěli, že by něco takového mohlo nastat. Potom teda přišla taková ta fáze toho, že začali mít otázky, začali jakoby pochybovat. Dneska už připouští, že by třeba něco takového mohlo být, ale tehdy to pro ně bylo absolutně věc, kterou na něho někdo ušil, vymyslel, protože on takový není, kde pravda se dozvíme, samozřejmě to nevíme, ale pro tu mladou generaci to byl obrovský zásah, protože on dokázal zprostředkovat politiku mladým lidem a skutečně ho všichni sledovali v covidu. Ti nejdřív nesledovali vládu. V covidu sledovali Dominika Feriho. Já to vím, mám 14letý dcery, ty jako všechny informace o politice měl jako z Instagramu Dominika Feriho. On tam měl neuvěřitelné množství lidí. No a když teda jako vyšlo najevo to, co teda postupně jako najevo vychází, když samozřejmě disclaimer ctíme presumpci neviny, tak za mnou přišla jedna z dcer a použila nevědomky takovou tu klausovskou větu. Mažu si ho z mobilu. No, jak uvidíme, jak to vůbec dopadne. No, ať končíme nějakým příjemnějším způsobem. Co byste doporučila ženám, který, nebo řekněme, mladým slečnám, které chtějí do politiky? Které chtějí do politiky. Já? Já jsem se teď tak jako vlastně jako trošku jako zarazil, protože pořád jako boomer si říkám, že to pro ně musí být vlastně jako hrozně těžký. Já myslím, že když na to nebudeme nahlížet právě takhle, tak to bude jednodušší do toho jít. Prostě nedívat se na ta negativa, na ty věci, které by vás mohly pak odrazovat, ale dívat se na to naopak z té pozitivní, optimistické stránky. Pokud má někdo motivaci, tak si myslím, že zkrátka to všechno ostatní je schopen překonávat postupně. Ano, je to těžký, to nikdo určitě nechce lakovat na růžovo, ale to je i v jiných pozicích a to určitě i paní Danuše potvrdí třeba v akademické sféře, to není zdaleka jako jednoduché, není to určitě jednoduché v podnikatelské sféře, v biznesu, ani v té žurnalistice. Ani, no, to jsem na to myslela, že v té žurnalistice, teď je to taky teda u vás docela ostré. No, jako je to teda zaprvé ostrý, že, protože ten biznis není v dobrým stavu, co si budeme povídat, ale když se podívám na to, jak vypadá denní porada Hospodářských novin, tak v té sausage party tam je jediná žena a asi ve vedení a asi 6 chlapů. Jo. Tak já na to vždycky tak koukám a říkám si, no,
Já už jsem před 10 lety byla na jedné debatě, která se věnovala právě tématu vyššího zastoupení žen ve vyšších pozicích v redakcích, médiích. A vidíte, že to teda se moc nehýbe, ale tak je to podobné asi jako u nás. My zase máme aspoň šéfu vědovatelství. Myslím si, já vždycky říkávám i nejenom ženám, ale můžu samozřejmě mladým lidem, kteří chtějí do politiky, já moc je jako pozbuzuju, aby šli, protože si myslím, že mají být slyšet. A já jsem také vstoupila do politiky hodně mladá. Já jsem tehdy vlastně jako nevnímala jako svůj handicap to, že jsem žena, ale právě spíš ten věk, který mi dávali někteří najevo. A to nejenom muži, prostě všichni, tak jako to ještě nevíš nic a ty jsi ještě příliš mladá, nemáš zkušenosti. Ano, i dneska bych z pohledu některých řekla, tak sbírala jsem určitě mnoho zkušeností. Je důležité mít tu hlavu otevřenou a nemyslet se, že jsem mistr světa, který už všechno zažil, všechno ví. Ale na druhou stranu jsem vstupovala do politiky i s iluzemi a ty jsem prostě opustila časem a zůstanem jenom ty ideály. A to, pokud si podle mě zachovám dál, tak ještě v politice budu. Ale pokud budu mít pocit, že i ztrácím ideály, tak už je dělat nemám. Já jsem viděla během své cesty těch 13 let hodně lidí, kteří byli na té své funkci, na té pozici, potažmu na moci, až trochu závislí, nebo prostě neuměli se představit svůj život bez toho. A mě to odrazuje, takové to pojetí. Mně to přijde nesmírně nezdravé, nejenom pro toho člověka jako takového, ale i pro to jeho okolí, tu funkci, kterou zastává, pak podle mě nedělá ani právě s těmi ideály. A to je podle mě špatně. To je dobrý, takže vaše finální rada pro ženy, které chtějí vstoupit do politiky, mějte ideály, ale v žádném případě nepropadejte iluzím. Přesně tak. Tak děkuju moc. To byla předsedkyně poslanecké sněmovny Markéta Pekarová Adamová. Děkuji vám. A Danuše Nerudová, a my se s vámi loučíme. Kdo tady bude příště? A příště tady bude moje dlouholetá kamarádka a bývalá kandidátka na prezidentku na Slovensku Magda Vašáriová. A díky. Díky za poslech podcastu Boomer a Venuše. Jejda. Boomer a Danuše. Buďte tolerantní k boomrům, kteří už mají někdy problémy se srozumitelně vyjádřit, pokud jde o pojmenování spolumoderátorky. Ale důležité je, že se postupem času v každém podcastu stávají více a více feministy. Tak jo. Díky. Mějte se hezky. Naschledanou. Naschledanou.